Čágo Bélo, dneska vám ukážu odkladiště morčat. Tak tohle je Ferdík. To za tou slepicí. Slepice, ta není odložená, ta je tu na furt. Tadle je náš Ferdík. Hele, nejes mi ten mobil. Ten je tady, protože panička je v nemocnici. Takže je tu odložen. Nemáme tušení na jak dlouho, ale prostě je tu odložen. Už musel chudáček do předsíně, protože uvidíte, že tady už prostě místo není. Tady máme odložený další zvířátko, pana Morouse. Pane Morousi, jste doma? Jmenujeme se pan Morous, protože jsme hrozně kousavý morčátko. Už jsme teda starý morčátko. Už sotva se držíme na nožičkách, taky už jsme hubený, vidíte. Ale kousat zoubkama umíme. Tak, tam to byla rozetka, taková ta nelegální ze Zverexu. Tohle je genovej skinček. Teď vám ukážeme další morčátka. Tyhle to jsou tři morčátka, ne, to není morčátko. Tady máme. Pojď se ukázat, pane Muffine. Tohle je pan Muffin. To je skinníček, je strašně hezonkej. Akorát se příšerně bojí. No, on je hrozně lekavej a děsivej. Toho mám půjčenýho od jedné paní na krytí, ale bohužel jako paní má teď nějaký problémy a už ho zpátky nechce. Takže mi tu teďko zůstal, že ho mám dát někomu namazlat. Tak já si ho zatím nechám, uvidíme. On je moc pěkňonkej. Já ho nechám zaregistrovat do chovu a uvidíme, co dál vymyslíme. Dále tu mám půjčený takový mrně. Měl jsem půjčenou holčičku a paní už ji taky zpátky nechce, že ji mám někomu dát namazla. A kde pak je? Tady je. To je strašně hezká skynička, ale problém je, že je hrozně chlupatá. Je to vyloženě jako drátěnka. Hlavičku má hrozně hezkou, ouška má hezký, ale nemá hezkou srst, no, má tý srsti nějak moc. No a tady máme naši čudlinu, která si myslíme, že čeká miminka. Jenže jestli je opravdu čeká, to netuším. Aniž to, že ona nabrala 200 gramů, ale už 14 dní těch 200 gramů má, tak já nevím, jestli je těhotná nebo není. No a tady máme našeho muchláčka. Našeho muchláčka znáte. No, takže tak. Takže jsem vám chtěl ukázat, co nám tady přibylo za zvířecto. A tady máte Kelišku, tu znáte. Čau, Keliško. Už je taky velká želvička, co? Si pamatujete to mrně, jak jsme měli, tak teď už je to mega želvička. Hele, jídla máš dost, já ti nic dávat novýho nebudu. Ježiš, a tady je další slepice. Šmaria, pano, co jich je? Tady po bytě u každého morčete je nějaká slepice. Čí to je? Ty jsi taky náš. Taky náš, jo. Tak jo, no. Tak to je všecko. Jen jsem vám chtěl ukázat, kolik morčátek u nás přibylo.